Vítejte, přátelé, potrhetí i nepřátelé, je to vlastně úplně jedno, protože jste mi klikli na video a zobrazila se vám pravděpodobně reklama, děkuji. No ale každopádně o tomhle tenhle úvod videa rozhodně není. Je o tom, že dnes začínáme krásný a úžasný průzkum Radavic, nebo respektive ono už jedno video s touhle tematikou vyšlo, ale úplně bych ho sem nepočítal, protože šlo o video, ve kterém jsem se díval pouze a na to, jaké hesla k portrétům a kde je získat v Radavicích máte. A to už jsme nějak jakoby prošli v tom let's play, ale dnes se pustíme do průzkumu Bradavického hradu a konkrétně nás bude čekat společenská místnost Nebelvíru a potom se podíváme taky do ložnic a k tomu splníme ještě sklepení chodbu, která se nachází úplně dole pod schodištěm. No nebudu to protahovat, jsme ve společenské místnosti a jak vám ukážu, tak už tady mám 2% objevené, což je splnění toho, že můžete tady hrát šachy. Tohle je vlastně jakoby nejslabší soupeř šachový a toho můžete porazit naprosto jednoduše a máte za něj nějaké ty bodíky. Tohle šachového hráče vám ukážu, bude to jediná výjimka, protože ho můžete porazit tím nejjednodušším způsobem, jakým se dá porazit, jenom se já musím ujasnit, jak se to sakra dělá. Počkej, takto. On by vám na to měl úplně v pohodě skočit. Dobře, tak ještě uděláte tohle. Aha. Tak OK, tak to s ním asi nebude až tak jednoduché. Já to teď hrát nebudu. Minule, když jsem hrál, tak mi normálně skončil na tu úplně základní fintu této hry. To je, že můžete vyhrát za 4 tahy. Tak evidentně to tak nemusí být vždycky, ale každopádně... Tohle už jsem porazil, tak to je vlastně ta jediná věc, kterou mám hotovou. No, prozkoumání této místnosti není nějak složité, ale začneme tím, že se vypořádáme s tím obrazem, protože ten by na nás furt pokřikoval a to nepotřebuju. Nebo, jako přežil bych to, ale asi to nechci úplně poslouchat. Musím taky říct, že si nějak zvlášť, jako jsem si nepřipravoval tady tohle video, takže reálně budu muset tady zkoumat, co vlastně mám dělat, protože... Si to prostě a jednoduše fakt nepamatuju na spaměť, na rozdíl od průběhu této hry, kde jsem věděl 99% věcí. Tady ale vím, že mám vylézt. Ahoj. Ale... Toto trvalo. Poslyš, mám tvoji zlatonku, kterou si tady ztratil. No a mně se zase podařilo ztratit moji zlatonku v jednom z obrazů tady. Najdi mou zlatonku a já ti dám tu tvou. Platí? No jistě, nebude to vůbec složité, protože jak už jste si možná povšimli, ona poletuje tady za tímhle obrazem. Nevím, jestli můžeme promluvit s těmahle teď už rovnou. Ano, můžeme. Zlatonku? Výborný úhel kamery. Ne. No, děkuji za info. Co ty? Mohl byste se prosím podívat po zlatonce. Co je to zlatonka? Tak, splnili jsme další úroveň. Děkuji za info, že jsme zase posílili naše kouzla a tak. A můžeme mluvit i s touhle paní? Přála bych si, aby mi vyčistili rám. Nemohl byste si promluvit s domácími skřítky? Zkoušela jsem o to požádat slečnu Grangerovou, ale ta mi dala dlouhou přednášku o nějakém spožůsu. Tak, to jsme měli taky takové zajímavé info s tímhle obrazem, pokud vím už promluvit nejde, možná jde tady pokecat s Křivonožkou, ne? Ne, tak s Křivonožkou nepokecáme, ten nám jenom krásně zavrčí, nebo teda zavrní. A promluvíme s tímhle obrazem. Promiňte, to je vaše zlatonka? Zlatonka? Jaká zlatonka? Ta, co jí máte u hlavy. Ten starý divňous má moji zlatonku. Jak jsi mě to nazval? Ty jeden starý hluchý nekňubo, vrať mi tu zlatonku! Nedostaneš ji, dokud se mi neomluvíš. Co to, jak se opovažuješ? Dobrého chytače nemůže nikdo připravit o jeho zlatonku. Tady je tvá odměna, Harry. Děkuji. Moje zlatonka, kterou až poletí kolem nás, můžeme krásně chytit, můžeme se tady jenom tak... Porohle, vaj, sakra. Jsi hulvát. No tohle, takhle mě nikdo neurazil od roku 1843. To už se tady vysíte asi hodně dlouho, pane drahej. Takhle si to můžeme prohlédnout, tu společenskou místnost, jo, vidíte, že máme splněno 20%. No, další věc, kterou musíme udělat, je chytit tu zlatonku, až bude u nás. Hezky. To už se mi povedlo. Tak, za to máme bodíky a teďka budeme očarovat v podstatě všechno, co tu je. A budeme zkoušet, jo, takže... Šup, dáme akcio třeba. Už nechci na tu, na, tak. Zkusíme to na všechny knížky. Jestli to bude mít ještě nějaký vliv.
Můžeme ji zapálit, výborně. Nevím, jestli můžeme zapálit všechny. Doneste vodu. Ještě štěstí, že to neviděla Madame Pinsová. No to je jediné štěstí, ta by nás asi zabila. Nevím, jestli musím podpalovat všechny, možná ne. Jak to hezky hoří. Ne, nemusím evidentně podpalovat všechny, tak teďka třeba tabuli. Wingardium Leviosa zkusíme taky, zkusíme Incendio. Tak a zkusíme druhou stranu tabule prohlédnout. Věděl jsi, že se to dá udělat? Aha. Dá se přečíst, co se tam píše? Neotravuj, Uršulo. Já bych si přečetl, co se tam píše. Ne! Aha, to se asi přečíst nedá. Nebo dá? Ne. Jenom tak mě to napadlo, jestli to náhodou nejde. Tak, tady jsou knížky, to nevím, jestli co s nima. Tak, zkusíme, co tenhle stolek. Dá se zvednout. No, teď tady myslím, že by mělo jít ještě tady ty polena dostat do krbu. Tak. Výborně. A ještě něco? 42%, jo. Tak ještě tuhle skříň asi. Tak mu asi nic neuděláme, Křivonožkovi zapálit ho taky nejde. Tak a co tahle ta skříň? Já už chci zamířit na ní. Na ní určitě jde zamířit. Sakra. Na skříň. To mi chcete... Počkej, vy mi chcete říct, že nejde zamířit na tady tuhletu skříň? Váš otec... Vy jste znal mého otce. Aha, počkej. Že se Potra znal každý. Vždycky měl rozcuchané vlasy. Vypadalo to, jako by proletěl na koštěti uragánem. Nože hodně zábavy, mistře Potre. A snažte se tu svou zlatonku znovu nestratit. Pokusím se, drahý pane, ale já bych rád... No, teď už to konečně jde. Accio! Depulzo. Wingardium Leviosa nic. Teprve 45%, to se mi zdá nějak málo, co jsem tady ještě nestihl. Znal jste i mou matku, Lily? Lily Evansová, pěkná dívka, s dlouhými temně rudými vlasy. A ano, vždycky se přela s vaším otcem a uklidňovala ho, když se rozdováděl. Byla skoro jediná, kdo si s ním dokázal poradit. Řekl bych, že po ní máte oči. Děkuji za info. Teď jsem si možná uvědomil, že ono tu možná není rozdělená společenská místnost a ložnice. Jdu to zkusit, jestli to náhodou není jedna lokace. Asi není. Ne, není. Tak uděláme teda, když už jsem sem došel, tak ahoj Trevore. A teď musíme, myslím, že všechny ty postele bychom měli asi ustlat. Zapálíme v kotli. Ustaleme postel. Ustaleme postel. Tady ustaneme postel. Prohlédneme kufry. Dean tentokrát vylepil méně plakátů ve zdemu než obvykle. Taky jako vojí detaily, který si určitě všichni z prvního dílu pamatují. Tady je neviditelný plášť, tak to nic. Tady je knížka, kterou pak budeme na něco potřebovat, ale... Myslím, že mám radši knížku Fanfrpálové týmy Británie a Irska. Díky. Tu budeme potom potřebovat na domácí úkol na jeden, ale ne, já chci kufr. A k čemu jim to? Možná sice nezvládnou ovce. A to jsem nechtěl tenhle rozhovor. Já chci ten kufr, sakra, u něho mě svítí X-ko, no. Vsadím se, že zkoušku NKU z bylinkářství udělá Neville hravě. No to si myslím taky, on je totiž na to docela šikovný, jenom nevím, jestli já jsem tak dobrý. Tam je Seamusův kufr, akorát nevím, proč k tomu nic neřekl. A ještě něco? 90%. Nevím, jestli se do toho taky nepočítá ta knížka. Nebo ještě se tu dá s něčím interagovat? Ono totiž tu knížku pak potřebujete na domácí úkol k profesorce Prýtové. A já jsem nějak tak moc neřešil... Počkej, na Trevora se možná dá taky začarovat. Nedá. Že by tady fakt bylo to, že musíte zanést tu knížku? Masožerové... No, on ji potřebujete na jeden úkol, jo, to vím jistě.
No, neviditelný plášť si oblékat nechci. Co by tu ještě mohlo být? Tady, Ronu ten kufr, tam jsem ještě nebyl, uhni, Ronalde. Paní Weasleyová by šílela, kdyby viděla ten nepořádek. No, to by se z toho asi trošku zbláznila. Máme 100%, výborně, takže knížku budeme muset najít až příště, jakoby až spluvíme s paní profesorkou Prítovou. Ale tak teda evidentně to není potřeba, nedá se, no z vrchu se určitě na nic čarovat ještě nebude dát. Wingardium Leviosa, že by? Hele Harry, viděl jsi to? Však už jsem to jednou udělal. V naší tajné děkuji za informaci. Aha, tak máme všechno. Tak dámy a pánové, máme všechno. Já ještě zaletím teda rychle dolů. Do té místnosti. Úplně dole pod schodištěm. Tak a budeme vcházet do sklepení chodbičky. Která bude si myslím velmi rychlá tady. Toho moc není, tady stačí odhalit šachové figury, kterých je mimochodem v téhle hře 12, jestli se nepletu. A všechny se dají najít různě po hradě, buď takhle schované za trochou pavučiny, a nebo za závěsy, jinak většinou nějak jinak skryté nejsou, tady jsou mám pocit snad jenom dvě a to je všechno. A je to všechno v téhle místnosti? Je to všechno. Takže pro dnešní průzkum Bradavic to je úplně všechno i ode mě. Když se podíváme, tak příště nás čeká objevování zase nějakých dalších věcí. Většinou jsme na nule, až na pár výjimek, jako je třeba Vysutý most, kde toho chybí opravdu málo. Nebo tady vstup na viadukt. Jsou prostě malé místnosti, ale my se příště podíváme třeba do velké síně, dámy a pánové, a do té maličké místnosti za ní, které se říká síň pamětní, a taky je tu samozřejmě takové předsálí, takový ten vstup, ale na to se společně podíváme až příště a já doufám, že se společně sejdeme u dalšího pokračování našeho průzkumu Bradavic ve hře Harry Potter a Fénixův řád.